Takže přeji krásný den, vítají vás Exit Reality a nabízíme tady pronájem bytu 1+1, 30 m2 na ulici Kubánská 3, Ostrava Poruba. Takže tady máme na ukázku mapu, kde se vlastně ten byt nachází, tady jak je to Ačko, tak to je Kubánská 3, je to v Porubě, toto je hlavní cesta na Opavu, tady vidíte Interspar, McDonald. Tady, když se podíváte dál, tak je hlavní třída v Porubě, vlastně jeden směr, druhý směr. A tady po této cestě po francouzské, když byste to vzali autem nebo pěšky, tak dojdete přímo k tomu Ačku. Takže pojďme se podívat, jak to vypadá, jak ten panelák sám o sobě je rekonstruovaný, opravený, zateplený. Tak tady vidíte, v 5. patře se nachází ten byt, zde, a je to Kubánská 3. Takže když se podíváme od výtahu, tak vedle toho bytu jsou dva výtahy, jeden je nákladní, druhý je osobní, tady ten menší je osobní, ten je nový v tomto roce. Je to byt číslo 27, což vidíte tady na obrázku. No a takhle se vchází vlastně do bytu. Když přijdete dovnitř, tak je tady malá chodbička, rovno je přímo koupelna, která má svoji vanu, což nebývá v takových malých bytech, což je příjemný určitě. Takhle vypadá koupelna, takhle když se podíváme, vypadá právě ta chodbička, která je před koupelnou, záchodem a obývákem. Je tady úložný prostor vpravo, tady vlevo se jde na záchod. Samozřejmě záchod klasický, nic speciálního, je to umakart, všechno je čistý a v současné chvíli i čerstvě vymalovaný, takže nějaké drobky jsou ještě na zemi, není to zametené, ale byt je čistý a je i hned k nastěhování. Tady vidíte ten úložný prostor a tudma vlastně z chodbičky se vchází do obyváku. Tak tady v obyváku vidíte parketová podlaha, tady vidíte vstup na balkon. Tady ten balkon je hodně velký, on je přes obě dvě místnosti, to znamená jak přes obývák, tak i přes kuchyňku. Tak, tady vidíte kuchyňku, ta už je novější, není to ta klasická plechová, škaredá, stará, ale už je to nová, čistá kuchyňská linka. Vidíte, že je tady i páková baterie na vodu. Tak když se podíváme na balkon, tak tady se vchází na balkon, tady potom to se koukáme na zem, vidíte, že opravdu jsou ty dvě okna přes obě dvě místnosti a to je prakticky všechno. Takže děkuji za pozornost, mějte se pěkně a nashledanou.